Čau, já si tam u našeho dalšího dílu z Battlefield 3. My jsme na mapě, ty pytle, na to, nějaký kanály. Nevím přesně mapa. Tak, je to Team Deathmatch, 32 hráčů proti 32. Natáčel jsem teďka Battlefield 4, ale nějak moc nevyšla, tak jsem už mazal hnedka. Oh, sorry. Shit. Granát. Furt žiju, ale mám docela dost málo životu a já nevím, kde je medic tady. Týmový zabití, tyjo, ale já ho picnu. Vykřišník, puníš se, h. Se dívej, jak ho příště kam hází. Au, granátomet. To mi jaksi nevyšlo. Takže jdem na ně, hop. Granátomet. Teda granátomet, to byl minomet. Tak, uvnitř smraduje. Jo, mimochodem mám zbraň SKS. S tlumičem, s reflexním, s tým. Holo. Reflexní zaměřování. Ty zasány, tady ty vole, to je automaticky ty. Brokovnice, přesně tak. Takže dnešní díl je takovej kaťoučkej. Takový spíš na odreagování, jak jsem říkal, no na odreagování, no abych prostě něco vydal. Jak jsem slíbil, tak budu vydávat videa každý den a teďka mě nasrali a jdu si vzít pořádnou zbraň. No a jdem na to. M60 s tlumičem, taky s holografickým zaměřováním a myslím s ručkou. Pro lepší držení. Soráč, kámo. Koko, já vždycky prostě nevím, nevidím ty modré tečky moc. Super. Oh, sorry. Doufám, že to viděl, doufám, že to nenapsal do špatné kolonky. Po mně mohl někdo střílet. Si nevím vůbec. Nic ten tlumič začíná srat. Jakože neslyšel, odkud střílím, ale... Aha, už vím, kde ta chyba asi. Já si svítil, ukáže mi to, jak se to hraje. Aha, ostřelovači si hrajou. Ze zadu, pěkný. To je další 8 jak? Nevím asi. Tak, skoro na to co dělat ani nebudem, prostě hraju teďka proto, abych vám ukázal, jak to neumím. Aha, už asi po něm. Soráč. Já si vždycky spletu. Dneska mi to jaksi nejde, tak. Ještě chvíličku a... On byl s náma, nebo co? Co to byl můj, já jsem si zabil malém vlastního, tak on mě chtěl zabít taky. Jo, tam je nahoře na té, ty vole. Uj, tady byl. Jsem trefil, ne? Aspoň jednou. Nebo ne, snad. Jsi mě dělali prdel, ne? Mě malo sundat, ty vole, takový lamič. Štvali mě.
měli dělat. Ježiši, prostě radej s tímhle, s tím. Tlumič, přesně, tak zkusíme to s tlumičem. A víš, že to nedává moc velký smysl, těžký, nebo M60, na ní tlumič. Aha, může po něm. Tak. Jak... V klidu. Nechci mě nasrat, protože jinak budu co naštvaný. Tak. Dneska bych chtěl vydat víc dílu z toho Battlefieldu. Jestli vám to nebude moc vadit. Ty vole, já nevím. Teďka mám fakt nízký FPS, to se omlouvám. No dobrý, jsem zpátky, mám kamile se odpokoje, nestydím se za to, ale jsem naštvaný. Tam je náš, ne? Doufám, že ne. Tak ten mě teda dobře sundal, abych pravdu řekl. Fakt dobře. Mám to 30 FPS, tak já zase to, že to je trochu zasekaný. Aj bože. A prostě dneska nedám ani pěkný skóre trochu. Tkání stři... Ty vole, že mi tam vždycky musel líst, ty kokoti. Navzájem. K tomu se říká halus. No. Pojďte. Rychle mezi kontejnery, když se ani nesunda nějaký ostřelovač. Teď. Já si podívám takovou dálku, že mě sundá. Je to možné. Dobrý, je po něm. Chvilku bude konec kola, tak... se blíží už konec, no. Konec! Málem. Váš tým prohrál, to jasný. Jako vždy, já prostě vždycky chytnu tým, který prohraje. Jakože mnou to není, doufám. Patna... Já jsem srandu, ne, že jsem víc kradnul, než jsem zabil. Oh! Takže tohle je dneska fail video. Ale tak... doufám, že se to někomu z vás bude líbit. Takže tímto se s vámi loučím. Čau.